Tak tady lezu na ten dek vlastně. Tak ten už možná znáš. Je to tady ještě takový neuspořádaný, protože ještě není sezona v plném proudu, jo. Tady lezu dolů do prostor a teď bacha. Tady je část toho, co jsem vysazoval, o co se teď tady zuřivě starám. Tamhle vzadu taky, to je z minulého roku, co jsem vysazoval ze semínek. Tady je tisíce a tisíce potenciálu dopředu. Jo. Tady mám nějaký takový, co jsou teď už vlastně připravený jakoby na prodej. Jsou trošku větší. No, tady jsem mluvil o těch javorech, ne? Tady vlastně je pohled na barák. Vidíš tam ty stěny, to je všechno rozdělané, tam jsem dával okno nový, všechno a to je, tam přijde tam nový obložení. Takže pokud jde o nějaký stín, tak tady vidíš jeden javor. Tam je druhý, tam to vzadu, takový to jsou klece, Martina tam má králíky. No a když si chci dřepnout, nebo tak si teďko tam má akvária, ale tady pod javorem stín, takže o stín tady není jabloně, tady vím, tamhle vzadu jsou blumy. No a teďko v rychlosti pokračuju na východní stranu. Tak pozor, tady další tuny těch smrků, co jsem teďko vysázel. Tady ten stůl jsem ještě dneska přistavoval a tady ty dva taky, abych mohl je roztahat, protože jsou dost těsně na sobě, vidíš, to ještě, to, no není jich málo, jak vidno, podívej, 3 prdele. No, pokračuju dál, no tady septik spravuju, tady klec, znáš dobře, no a blížím se tady té straně o tom šeříku zasraným. Tady jak je ten nárazník, to tam si dneska proto někdo přijede. Jo. Pohled do zahrad. No a tady ten šeřík zasranej. Podívej, co mi dělá za pasik, a to jsem ho nedávno ostříhal úplně kompletně. No a tady se mi cpe, už to tam někdo koukám, trošku prostříhal na zemi tady, a to se cpe úplně do těch smrků tady. A to já moc nechci, no. Takže to ještě letmo. Tady proběhnu východní, tady jsem vysadil stříbrný smrky a kolorádský a sakra, se jim daří dobře. Vysoce dobře. No jo. Tady zahrady, všechno to jsou ty smrky, o jakých mluvím, co jsem tady vysázel před lety. No a teďko to vypadá takhle, no. No nic.